Pánové, já vás tady vítám. Dobrý den. Na tiskovou konferenci přišel dnes trenér Jan Baránek, kterého na úvod poprosím o zhodnocení dnešního zápasu a potom dostanete prostor i pro vaše dotazy. Trenére, prosím. Tak samozřejmě pro nás to je smolný zápas, nebo smolný z toho hlediska, že jsme prohráli 1-0 gólem vlastně v tom prvním poločase, kdy jsme si vytvořili víc těch nebezpečnějších situací. Dali jsme gól, který nakonec nebyl uznán pro offside, byl tam buchta, břevno, bylo tam spousta dalších situací, které se daly vyřešit líp. Samozřejmě potom to ovlivnilo, myslím si, že ovlivnil i ten gól v tom nastavení, ten druhý poločas, kdy Jablonec byl v daleko větším klidu, protože první poločas jsme ho do ničeho nepustili. A bohužel ten druhý poločas už z naší strany nebyl tak kvalitní směrem dopředu a de facto jsme tu branku soupeře neohrozili, nebo ohrozili sporadicky a nebyli jsme tak nebezpeční, jak jsme si sami představovali. Všechno. Děkuji. Prostor pro dotazy. Tak se zeptal hrpc.cz, Martin Doležel tam rozmluvil první poločas s Sudímu, opravdu sudího, že Jablonec jako 15-rovej kopka. Co na to říkáte tehle? Tak samozřejmě klobouk dolů, protože zase na druhou stranu si myslím, že ten roh byl, nebo roh, ten out, nebo že to lavičkoval, on byl jasný už od začátku, kdy lavičkoval úplně sám de facto a roh ani náhodou. Takže si myslím, že to mohli si toho všimnout i ti rozhodčí, ale klobouk dolů před tím Doleželem, že prostě za toho stavu 0-0, že se takhle rozhodl a přiznal se. Jako říkám, k tomu není co dodat, je to o těch hráčích to je. A o tom smyslu pro to fair play. A ještě ten jediný rozhodující gol padl na první chvilku, to vypadalo, že to bude offside. Budete to vyčítat, tam se zapomněl někdo? Tak hlavně budeme vyčítat jednu věc, protože předtím asi 10 sekund to bylo de facto nastavení 3 minuty a bylo to, jsem se díval na hodinky, bylo 2:40, jsme měli ještě balon a de facto jsme to uprostřed hřiště ztratili a za 5 sekund byl center, gol prostě z jednoduchého balonu, který jsme mohli uhrát, prostě ta obrana samozřejmě nebyla asi komfortně složená, nebo nebyla v takovém rozpoložení, jak by měla po té ztrátě a samozřejmě ty goly takhle padají. Offside si myslím, že určitě nebyl, protože tam zůstal šejí stát za obranu, takže to nebudeme řešit. Spíš budeme řešit tu ztrátu uprostřed hřiště. Děkuji. Ale prosím, vyváčili jste celý bod, ale přeci jenom pořád, je to vlastně 7. kolo, čekáte na vítězství, začíná už to být jako složitý pro tým, pro vás, třeba trenéry. Tak určitě ta série je nepříjemná, nezvládli jsme hlavně ty domácí zápasy se Zlínem a s Hradcem, které jsme měli slušně rozehrané a nezhrali jsme je do konce. Na druhou stranu hráli jsme vlastně de facto se všema 4 pohárovýma účastníkama, Jablonec, Plzeň, Slavia, Sparta. A v těch zápasech jsme samozřejmě prohráli, ale nebylo to z naší strany až tak špatné. Bohužel, jak říkám, zvládli jsme ty zápasy první kolo v Pardubicích venku, kdy jsme vedli 2-0 a domácí zápas je Zlín 2-0 a de facto jsme prohráli a tady ty ztráty jsou pro nás velice nepříjemné a samozřejmě se to na tom mužstvu může podepisovat v tom dalším průběhu a z toho hlediska bude pro nás klíčový ten zápas s Teplicema teďka doma.